Já se omlouvám za to zdržení, jenom bych chtěl vysvětlit, padnul tady v zápase, podle nás všech, regulérní gól. Výsledek měl být 3-2, ale protože ten gól nebyl uznaný, tak já jsem postavený jako pořadatel před situaci, že musím respektovat rozhodnutí rozhodčího. Vzpomeňte si na utkání Francie-Irsko, nic se nezmění. Já teď prostě jedině, co můžu udělat, je to, že jsem se zeptal trenéra Teplic, ten mi řekl, musí platit výsledek, který je na hřišti, neměl by se ten výsledek měnit, protože rozhodčí přinesl výsledek 2-2. Kdyby se to rozhodlo během toho zápasu a dohodli se mezi sebou, že to byl regulární gól, že pochopil špatně pravidla, tak je to něco jiného. My přinesli výsledek 2-2, teď už těžko já s tím něco udělat. Takže budeme od malička děti učit kurvátit. Já je neučím učit, já je nemůžu. To je prostě, co já s tím jako pořadatel můžu dělat, jedině, že se dohodnou ty dva trenéři. K dohodě nedošlo, prosím vás, k dohodě nedošlo, já nikoho tady přesvědčovat nemůžu, prostě tak to je. K dohodě nedošlo, teplický trenér. No a to je důležitý, to, co říkáš, to je hrozně důležitý, když řekne, že mu to je jiný, že by měl platit výsledek, tak já si musím udělat. Kdyby trenér řekl, kdo to nebude gól, já uznávám dobře a já uznávám, že to je výsledek 2-3, tak je to něco jiného. Tak on uznal, že to je výsledek, rozumíš mi? Když do toho trenér nemá co mluvit, na starost rozhodčího, na starost. No to je už nebyl, já se zmizel. Rozhodčí řekl 2, Je hrozně líto, že takhle dopad takový krásný turnaj. Uvědomte si, že se někteří soupeři jeli z velké dálky, čehož já si hrozně vážím. Uvědomte si, že tady máme 12 mužstev, 2 hřiště, že s organizací jsou docela problémy, že jsme byli jako Litvínov postavený den před turnajem, před věc, že nepřijel jeden soupeř. Narychlo jsme museli postavit třetí mužstvo, aby ten turnaj nebyl znehodnocený. Udělali jsme všechno pro to, aby se hrál fotbal, aby si děti zahrály, aby z toho hlavně děti měly dobrý pocit. Takže prosím vás, vy i respektujte to, že my jsme prostě jako pořadatelé udělali všechno a já v tenhle moment proto nemůžu udělat víc. Já mám čistý svědomí v tom, že si děti zahrály dobrý fotbal, že se snažili jsme se pro ně udělat i dobrý pravidla, že pořád museli řešit situaci jeden na jednoho, že si hodně zahráli, že se nemuseli zabývat nějakýma velkýma pravidlama, ale že se hrál fotbal. A já teď vítám hosta, který by nám měl předat ceny. Taky pojď první! No nemáte! Kolem poslouchat první! Dobrá! Určitě si jednou možná svou pekar! Ale to je tak! No, poslouchal si trenéra! Makal si! Čerte, všichni makali, všichni se snažili. Materiály v typu by si měl uvnitř do pekla, ale nejsou. 12. místo, fotbalová škola Litvínov B. 11. místo, Sokol Horní Jiřičín. 10. místo, fotbalová škola Litvínov C. 9. místo, Sokol Koštany. 8. místo vynecháme, protože bylo stejný bodů, stejný skóre. Museli vystupovat penalty, udělujeme 2. 7. místo, fotbalová škola Litvínov A. 7. místo. Forward, Vám, Děčín.
místo. Ústí nad hlavem. Páté, Hradec Králové. A čtvrté místo Ostrov nad Ohří. Individuální ceny, před tím ještě hlásíme první, druhé a třetí místo. Nejlepším brankařem turnaje se stal, doufám, že to řeknu dobře, Jakub Zelonín. Nejlepším hráčem turnaje Jakub Hamous, Elvěnice. Nejlepší střelec turnaje, Jindřich Nováček, Karlovy Vary. Pojď do repre.